Tak, přivítejte tady toho půlčíka. Dobrý večer. Dobrý večer, já se jmenuji Dan Jedlička, jsem z nakladatelství Perplex, které vydává v posledních letech tady básnické knihy Dana Hradeckého. Vítám vás jménem knihovny Václava Havla na Danově dnešním čtení, které bude trošku improvizované z toho důvodu, že dneska to celé měl vymyslet, organizovat, dramaturgicky zajistit a moderátorským slovem doprovodit Jáchym Topol, který nečekaně odjel do Moskvy a řekl nám o tom až dnes odpoledne. A my, když jsme sem dojeli, my jsme jeli tady s kolegou nakladatelem Martinem Kubíkem, také z nakladatelství Perplex, když jsme přijeli vlakem z Ostravy, což je z hodou okolností taky kousek od Moskvy, vlastně tak jsme se až tady na místě dověděli, jak to dneska bude. A takže tak trochu improvizovaně vás dnešním večerem provedu já, místo Jáchyma. A abyste věděli zhruba, do čeho dneska jdete, chtěli bychom tady dneska v té první části večera, kterou bychom chtěli věnovat Danově básnickému dílu, chtěli bychom uvést do života, jak se říká, pokřtit Danovou poslední knížku Přibližování dřeva, kterou vydal u nás nakladatelství Perplex před 2 měsíci a která ještě neměla příležitost být takto nějak oficiálně do života uvedena, že jsme rádi, že nás knihovna Václava Havla tady přijala na tomto dnešním večeru. My tu knížku tady s sebou máme ji za takovou velice příznivou cenu 100 korun českých. Kdybyste si potom chtěli tu knížku odnést domů, případně s podpisem autora, budeme rádi a tamhle u stolečku jich pár máme. Ale ty prodejní záležitosti až posleze. Jsme si tady řekli s Danem i s dnešními organizátory, že bychom začali nějakým povídáním o tom, jak vlastně Dan dospěl ve svém psaní k těm posledním knížkám, které vyšly tady u nás. Pokud jste někdo se informovali, co je to za autora, na kterého dneska jdete, tak jste asi zjistili, že to autor je z toho severočeského literárního prostoru, což je z hlediska české současné poezie poměrně zajímavý tvůrčí region, z kterého vyšla už i etablovaná jména, jako je třeba Radek Friedrich, nebo teď jsem zapomněl, ten se tím Patrik Linhart samozřejmě. Patrik Linhart. Já se strašný. On pije 15 piv denně, ale zároveň napíše 40 normostránek denně. Jako jo, prostě 15 piv denně a 40 normostránek denně. Jako jo, je to v každém případě jakoby zajímavý a výrazný tvůrčí region, ty severní Čechy. A Dan k tomu regionu patří na jedné straně, protože samozřejmě domicilem je situovaný v tom okolí, v současné době žije v Mostu, že? Nebo v Meziboří, ty jsi z Meziboří a pořád se stěhuješ někam a já už zapomínám, kde jsi, teď jsi v Litvínově, jo, že jo? Teď je v Litvínově, jo, což je kousek od Mostu, že jo, jako se autobusem si jdete dolů. A Dan jakoby patří k tomu severočeskému literárnímu prostoru, ale zároveň tam tvoří takový, řekl bych, solitérní prvek, takže se nějakým způsobem z té scény vyděluje. Já jsem na Dana narazil před dávnými a dávnými lety v roce 2008, kde se Dan účastnil děčínské ceny Vladimíra Vokolka v té kategorii nejstarší od 25 do 35 let, kde jsem já z hodou okolností také soutěžil, poslal jsem tam svoje texty a když jsem potom se dostal do toho finálového kola a přijel jsem do Děčína na to vyhlášení té soutěže, tak protože jsem přijel brzy, tak jsem se zastavil v místní kavárně a tam seděl tady tento člověk. A já jsem ho znal z časopisu Tvar, kde s ním vyšel veliký dvoustránkový rozhovor,
několik čísel nebo několik týdnů zpátky před tím vyhlášením té Vokolkovy ceny a samozřejmě Daniel je velice výrazný typ, takže jsem si zapamatoval ten obličej, ale hlavně jsem si zapamatoval ten rozhovor a zaujaly mě tam dvě věci. První byla, že Daniel nesnáší, když mu lidi říkají, hele, jo, tak ty píšeš básničky. A on tohle úplně nesnáší a říkal, že to já nesnáším a já na to vždycky reaguju, ne, já se vážně zabývám poezií. To byla první věc, kterou jsem si z toho rozhovoru zapamatoval, že vlastně to je člověk, který o té poezii jednak takto přemýšlí, jednak bere ji jakoby smrtelně vážně. A druhá věc, Daniel v tom rozhovoru vyprávěl o svém setkání s básníkem Emilem Julišem, který je takovým vlastně guruem nebo takovou ikonou těch autorů toho severočeského prostoru a vyprávěl o něm, že Emil Juliš mu vykládal takovou teorii, že vlastně básníci plní ve světě takovou zvláštní funkci, že jako díky nim to všechno v tom vesmíru drží pohromadě. Já jsem takovou blbost v životě neslyšel, takže proto jsem si to samozřejmě zapamatoval. A když jsem potom přijel do toho Děčína, viděl jsem toho Hradeckého, tak říkám, jo, to je ten Hradecký z toho rozhovoru. No a vlastně na té Vokolkově ceně, na tom večeru jsme se poznali, seznámili krátce a to povědomí o tom, že existuje někde na severu Čech nějaký Hradecký a na severu, to nemůžu říct ve Slezsku, musím říct správně. Já jsem se narodil na severu Moravy a pak jsem zjistil, že žiju ve Slezsku. Tak tam, že žije nějaký Jedlička, tak to povědomí prostě zůstalo. A zůstali jsme v takovém nějakém kontaktu, ne úplně intenzivním, ale po několika letech nás Dan vlastně oslovil s rukopisem sbírky, z které potom vznikla sbírka 64, která vyšla v roce 2013 a měla o rok později nominaci na Magnezii literu. A na té jsme si vyzkoušeli tady s Danem nějakou spolupráci, zjistili jsme, že nám to funguje jakoby v té roli básník-editor. A když teď Dan vlastně přišel s tou novou sbírkou, s tím rukopisem, tak mě ji vlastně svěřil taky editorsky a nám jako nakladatelství k vydání a vlastně výsledkem je tady to, co budete moct dneska posoudit. Dané, můžeš nějaký komentář k tomu, co jsem řekl, jestli tě třeba něco napadlo, abych nemluvil jenom já? No všechno, co jsi řekl, jsou hrozný keci samozřejmě. Samozřejmě, že jo. Jak jinak. Ještě z toho Děčína si vzpomínám, jak potom vlastně čtení s finálovým mě Dan zatáhl do nějaké úplně příšerné hospody děčínské, která už dneska neexistuje a jsme se tam ocitli mezi nějakými námořníky a já jsem tam byl jediný, kdo měl brýle a cítil jsem se tam strašně nepatřičně. Tak to všechno jsou moje příběhy s tebou, Danieli. Ne, on hrozně lže, že prostě to se... No, takže... Jo, on vypráví tu pohádku, ne? On neustále prostě... To je taková ta... Fabuluje, že jo? Legendarizace, ne? Že prostě všechno má mít nějakou legendu, tak přesně tohle to prostě... Já to dělám pro něj, že jo? Vlastně každý autor má mít nějakou legendu, která se ho váže. To si myslím, že je důležité, takže... Samozřejmě, že jo, to všechno jsem si vymyslel, pochopitelně. Pokud se týče těch Danových posledních dvou knih, nad kterými jsem měl, řekněme, nějakou možnost na nich pracovat a podílet se na tom vzniku, tak všiml jsem si, když vyšla ta knížka 64, která měla teda nějaký kritický ohlas, měla i docela dobré recenze, co mě trošku možná překvapilo, že jeden z těch recenzních hlasů, který zazněl po vydání té sbírky 64, je, že tady se Hradecký úplně vydal a ten recenze napsal, už osobně si myslím, že Hradecký už nikdy ze sebe nic jako nevyplodí lepšího.
A já jsem si říkal, no jenom, aby se jako neplet. A fakt uplynulo pár let, Daniel nám poslal nový rukopis a já jsem jakoby cítil, prostě ten rukopis ještě byl na cestě, nebyl ještě v nějakém finálním tvaru, které jsme se pak bavili několik měsíců, tak jsem vlastně cítil, že ten rukopis je zase někde jinde a že vlastně Dan zase jako vypálil rybník tady tomu, minimálně tomuto jednomu recenzentovi, jehož jméno znám, ale nebudu tak říkat, to není důležité, a že zase prostě dokázal postavit jako knížku, která, nechci tomu dělat nějakou barnumskou reklamu, ale myslím si, že to je knížka, u které se ještě bude, ono je to celkem čerstvá věc, ale myslím si, že to je knížka, u které se tady v tom českém básnickém prostoru ještě někdo určitě zmíní, pokud to můžu říct takto. Dane, já myslím, že asi povídání by stačilo, ty nevypadáš, že bys chtěl dneska k tomu něco přispět, krom toho, že bys popřel všechno, co jsem řekl. Ale ne, no to já k tomu rozhodně něco řeknu, jako taky. Tak to je vyzvedlý. No každopádně tu knížku jsme udělali tak, tady s Danem, že jo. Je to knížka, která prostě má tu čáku na to, aby příští rok jsme konečně tu magnézi elitoru dostali, že jo, prostě za tohle to jako jo, prostě to zcela jednoznačně, jako jo. Minimálně teda samozřejmě počítáš s tím, ne, že aspoň teda minimálně ta zase nějaká prostě jakože velký halo, že tam bude, jako ne, nebo... Aha, tak... No minimální, jako všude v Čechách, ne, 300 prostě. Do angličtiny ne, já uvažuji o překladech, ale do angličtiny rozhodně ne. Němčiny, italštiny, možná ruštiny, ale rozhodně ne angličtiny, jo. Ale ty knížky současné české poezie vychází tak v průměru kolem těch 300. kusů. Dneska většina nakladatelů vydává českou poezii vlastně v brožované jako knihařské úpravě, která je jakoby levnější a poskytuje nakladateli jednu velkou výhodu, že ta knížka se dá vydat v relativně malém, to znamená ekonomickém nákladu, a když se ta knížka tak zvykajíc chytne nebo ujme, nebo se jí vlastně podaří nějaká nominace a je o tu knížku větší zájem, tak se potom dá udělat poměrně levně a rychle dotisk té knížky v reakci na tu nominaci, což u nás je trošku nevýhoda, protože my děláme knížky jako postaru a děláme poměrně dost jakoby tradiční knihařinu, kdy používáme jednak pevnou vazbu, jednak takové věci, jako je rytina vlastně do hřbetu nebo do desek, a tyhle ty věci jsou potom v tom dotisku už nákladnější a i se jako hůř reaguje potom na tu nominaci, takže uvidíme, no, samozřejmě. A knížka vyšla v nákladu 300 kusů, tak to si myslím, že by chvilku tady ještě mohlo zůstat. Knížky zatím máme. Autor se podivil, a knížka vyšla před 2 měsíci, tak ještě teda něco na skladě máme. No. No bezva, co bych teďka měl asi říct, já možná nějaký vtip, třeba židovský. Ale já jsem všechny židovské vtipy už řekl, kde jsme to byli, na těch Vinohradech? Knihovně na Vinohradech. No, na Vinohradech, no. Takže mě napadá, ale tady je taková zrovna společnost, kde bych mohl říct nějaký litvínovský vtip, nějaký hodně sprostej, ne? Co myslíte? Litvínovský. Tak dobře, tak... No, já jsem si všiml, že se to nahrává tam na tu kameru, tak... Aha, kamera. Takže nebudou zprosté vtipy litvínovské, no. Ale
stojí za to, tak když tak potom někdy. A navíc já to si lážuju a potom bez své pozůstalosti tam budou ty vtipy jako, jo, v té knížce. Já když tady mám Dana jako autora, tak vlastně mám takovou otázku na něho, na kterou jsem se ho vlastně zapomněl zeptat, když jsme o té knížce se bavili, protože když pracujete na knížce, když editujete knížku, tak jste jakoby dost ponoření v tom textu a řešíte takové ty věci, jako je to výrazově přesné a je to zvukově zajímavé, je to prostě zajímavé, řekněme, po stránce té obrazové. A je tam jedna věc, na kterou jsem se chtěl Dana celou tu dobu zeptat, která se týká toho posledního oddílu té knížky, který se jmenuje Rausig, což je vlastně odkaz na německý název Ústí nad Labem, Aussig. Ty jsi v Ústí žil asi 3 roky? 3,5 roku. 3,5 roku. A ta třetí část té knížky, která se vlastně tak nějak asi týká toho Ústí nad Labem a je přetvořená v takové až mýtické město Rausig, které je vlastně tady v tomto textu vnímáno jako takové nelichotivé prostředí, nevlídné prostředí. Ty tvoje 3 roky v tom Ústí byly jako opravdu tak k tomu tak nehostinné, řekněme, v tom Ústí, že si to vyžádalo tady tuhle tu reakci tím textem Rausig, nebo je to spojení, řekněme, nějakých, je ten Rausig v té knize nějakou sloučeninou nějakých více míst, které si přetavil v ten pomyslný Rausig, nebo je to nějaká přímá reakce na ty 3 roky to v tom Ústí? Tak i tak, ale každopádně to ty musíš jako intelektuál vědět líp než já, že jo? To je na jedné straně pravda, na druhé straně se tady snažím trošku něco povídat o tom, takže vím, jak to je s básníky, že jo? Když básníci něco napíšou a tvrdí, že je něco inspirovalo, tak samozřejmě vím, že kolikrát je to trochu jinak. Já nevím, já si myslím, že asi nejlepší bude, když dáme nějakým způsobem prostor tomu textu. A poprosím teďka Dana, aby nám přečetl nějakou ukázku tady z té knížky Přibližování dřeva, kterou potom teda nějak oficiálně uvedeme do toho života. Takže Dan Hradecký a Přibližování dřeva, první část našeho dnešního čtení. Pojď na to. Já jsem si doma zapomněl brejle, tak doufám, že na to uvidím. Upřímně řečeno, mě se z toho vůbec číst nechce, teda jako jo. Ale dobře, já naštvu Dana Jedličku a když už teda Rausig, tak to je vlastně, to je prorocká kniha, jo, tady jsou ty léta, že jo, prostě 2022 a tak dál, takže prostě tak si přečteme nějaký teda jako proroctví, no. Začíná to 2020, což je už příští rok, že tak já teda chvilku. A vidíte, a to je přesně to, co jsem tady nechtěl číst, ne. Prostě fakt ne, jako já jsem nechtěl prostě nic z toho číst. Ale tak třeba se mi to povede, třeba to bude znít jako poezie. Jo? A ona to poezie není a možná se to povede, no. Já nevím. Školy, oči, tyho, tohle, to je příšerný taky, ty vole. To je všechno z Mebelixu, tohle, to jako, jo, ty vole, to je rakouský nábytek. Víte, kolik to stojí, takovýhle křeslo? To je
to je úplně šílený. No to stojí třeba 4000 korun. A přitom prostě ten materiál a tak dále, no to stojí 500 výrobní cena, ne? No to je prostě peklo. A já na to vůbec nevidím, no to je nádhera. Tak možná si vzpomenu. Dobrý, slyšíte mě dobře, ne? OK. Tak si dáme to proroctví, ne? Rausikovský. Prostě ústecký. 2020. Narozeniny. Zrcadlo si upřesňuje své oslavence. Venku přísně míjí svátek rozvalin. Obrazům chybí hlad a šibenice. Protesty se podobají a nejsou. A nastává jaro, které se neskončí, protože bude své poslední. Dům hotov. Ještě vstyčit máj, jako májku, že jo, na baráku. Okna opatřit bedněním. Poslední vchází žena, praví. Domov je pojem úzký, postele v něm musí stát za sebou. Situaci zachrání až děti nebo psy, sebezáchovné náhražky grálu. Rodáci odkvetli, nepochopili a zmizeli, pustina zkrásněla, událostmi bez přívlastků, věcmi, které nejsou, ale někde mají jméno, žerty na účet osudu. Každoročně koncem prázdnin vzrušuje náš usedlý Rausik, jakási potulná ponocná společnost, snad trosky cirkusu. Ve zvěřinci můžeme prý obdivovat smečku psů podrobených duchovnímu výcviku. Nikdo si nevšimne špatného provazochodce, který stranou pozornosti poprvé bez pádu překonává celou délku lana, protože ho přitom nikdo nevidí. To známe všichni, ne? Že se nám to podaří vždycky, když nás u toho nikdo nevidí. A tak dále, a tak dále. A tak si to tady otočíme ještě někam. Já bych to neradčet celý, že? 2021. Operační management je soubor činností, které vytvářejí hodnotu v podobě zboží a služeb tím, že mění vstupy na výstupy. Diktuje učitel mladé dutině do sešitu, který se našel někde v Rausigu, neví se přesně kde a jak. Nálezce byl určitě ožralý. V tom sešitě byla jako záložka injekční stříkačka prázdná s ohnutou jehlou. No fuj, au, snad jsem se nenakazil. Ostatně ubyli nepravého. Teď jsem já, Bůh, zbytečný jako ministerstvo orby. Bůh, u něhož by si čtenář myšlenek moc nepočet. Tajemství vstupuje do Rausigu svévolně a zbytečně jako Kafka do Siřemy a drží řeč k množině mladých dutin na fakultě příprav. I vy se dočkáte svého svitku v tubusu. A v čase rozkvětu, jenž se limitně blíží, budete rádi,
když vás pustí k výkopům na dráze, kde sranda začíná hned ráno, jakmile předák ukáže a řekne, tady začneš kopat, odtud až do večera. Makat budete na dráze, ale ráno ke kafi vám ve sloupci na stole budou strašit tyto knihy od spodu. Toffler Alvin, Future Shock, Archanděl Gabriel, Korán, Daniel Dennett, Freedom Evolves, Teologie 20. století, antologie, Merlé Ponty, Oko a duch, nuda. Strindberg August, Le Plaidoyer d'un fou, Kroutvor Josef, Potíže s dějinami, Foley Michael, The Age of Absurdity, Opat Jaroslav, Filozof a politik TGM 1882 až 1883. Uf, věru správně se říká, že kde kdo dnes ustoupil do své věže, kde dub stolů prohýbá se pod nedojednými knihami, kde kdo si umínil, že věž neopustí, dokud jedna z protivných stran nepadne mrtva k zemi. A tak dále. Následuje diskuze, ale nejdřív rauchpauza, to bych si dal, neboť cigareta zachránila víc duší, než zahubila těl. 2022. Láska. Láska jako nedozírná příčina s jediným následkem. Láska jako vlast, v níž si nikdo není jist praporem. Láska jako příměs, která metalizuje báseň. Láska jako zločin, co se sám spáchá, vypátrá i udá. Láska jako filtr, znesnadňující čtení korektur. Kratochvíle akreditovaného Jóba. Láska propast, když se vrhá do sebevraha. Génius, na nějž nestačíme rozumem, a tak řekneme, že o rozum přišel. A tak dále. A komu se nelíbí apartní výměry, komu nevoní elegické bejlí, nech si za lásku dosadí své rodné město, Evropu, světové židovstvo, nebo sám sebe. Tohle vynecháme. 2023. Ke každé slabice dva svazky komentářů. Síň slávy jako skladiště přetržených nití. Poptávka do nedotčených územích, kde to ještě není samá díra do světa. Být. Být jen básníkem. Jako jsou prý ostatní jen lidmi, jen dělníky, jen otci rodin, jen hlavami států. Psát nemusíš nic. Postačí trousit pověst, že píšeš, že urputně pracuješ a na smrtelném loži pak prohlásit, že jsi to všechno spálil, aby mohli oplakávat ztracené dílo, jež nikdy nevzniklo. 2024.
Lžíce připoutaná řetízkem k talíři, talíř přiklížený ke stolu, stůl přišroubovaný k podlaze domu, dům dnem i nocí střežen policejním týmem doživotních žen. Stoluje se jednotlivě, sériově, sotva vychladne židle pod jednou prdelí, už si to sem hasí mlynář Kichot nebo jiný cholerik, kterého bezpečně poznáš podle toho, že se považuje za melancholika. Neutralita začíná a končí rumem, Brouk Pytlík krade a Ferda Mravenec mu na to svítí. Milenci si počínají jako na divadle. V okamžiku vzplanutí mezi ně padá požární opona. A tak dále. Můza. Můza mě nikdy nepolíbila. Vždycky na mě šla s nožem. Vynechám. A tohle jsem čet v televizi, ne? Josef Huchmach mě k tomu přinutil. A fakt, pak už končíme poezí a přečtu vám nějakou prozu, nějaký vyprávění, jo? Tohle to je prostě... To se má číst v zákopech, ne? Voják má prostě malou knížku v kapsáčích a prostě už lítají ty šrapnely, tak vytáhne knížku a ještě se chce prostě nějak utěšit, ne? Než ho to trefí. Že? To je poezie. 2025. A to už je poezie, to už je čistá poezie, teda tohle to, jo? Za to dostanu tu cenu příští rok. Alžběta. ...2025. Přežít kámen a založit město, jehož stesk hvězd se netkne. Vzít do ruky knihu, spočítat v ní mrtvé, pak milence a zapsat si skóre. Pálit svíčku za způsoby života, které se nevžily, za prostřelené alibi. Množit se nepohlavně jako možnosti a večer dobývat ze slupek měď živobytí. Neznat se ke svým předkům, jen ke svým holým zadkům. Nic nezamýšlet a ze zbořenišť Rausigu spolehlivě věštit novostavbám. Zbavit se statků ve vnitrozemí a osídlit kopřivové háje u hranic rozumu. Ve světě prázdném jako žaludek pomlouvat tváří v tvář a chválit za zády. Vědět, kdy a kde se stane zázrak, dostavit se na místo a přivést si sebou svědky. Vzpomínat na republiku. Zabednit okna, dveře, krb a spočítat domácí lidi, než se přižene bouře. Tak. Jak říkám, dalo by se z toho číst strašně spoustu, ale já to nehodlám. Já myslím, že to stačilo, Jedličko, ne? No,
určitě, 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 určitě. To tady mám tady konc. Tak prostě. Wittgenstein, ano, Wittgenstein, můj oblíbený Wittgenstein. Já vám opravdu přečtu, máme ještě chvilku času, ne? Tak bych vám strašně rád přečet fiktivní životopis. Fiktivní životopis, můj fiktivní životopis ze 30-leté války. Teď si vůbec nejsem jistý, jestli je to vlastně 30-letá válka, ale myslím, že jo. Ne, vlastně kecám. No to je jedno, každopádně je to fiktivní životopis, já to tady najdu. Já to tady najdu, přátelé. A napřed teda, než to najdu, tak aspoň jeden ten vtip. Nikdo se mu nikdy nesmál. Tak já to pořád zkouším, celá léto to zkouším, celá desetiletí zkouším tenhle ten vtip, který mně přišel úžasný, ale nikdo jiný než já se nikdy nesmál. Přijde takový chlápek do mlékárny a no, prostě do nějakého kšeftu, že dřív by bývaly mlékárny, dneska prostě už ne, ale to je jedno, prostě chlápek přijde do mlékárny a povídám, máte mléko? Prodavačka řekne samozřejmě, že máme mléko. No a ten človíček povídá, tak mi prodejte litr mléka. Tak prodavačka mu prodá litr mléka. No ten maník prostě vezme teda, že jo, tu krabici, jsme u těch tetrapaků, že jo, prostě tak jako. Vyjde před ten krám, že jo, přes tu výlohu je to vidět a odevře to a to mlíko vyleje do kanálu, ne. Ta prodavačka kouká, že jo, říká, no to nějaký magor. Ale zapomene na to, že jo. Druhý den samozřejmě přijde ten chlápek znova, že jo, a opět se ptá teda, jestli mají k prodeji mléko, tak jako, no máme samozřejmě, že jo, už se trošku třese ta prodavačka, ale dobře, tak chlapík dá minci, že jo, prostě zakoupí liter mléka, vyleze ven. Ta prodavačka už kouká, že jo, jestli se to bude opakovat nebo něco, bojí se, že jo. Tak, není zvyklá na takovéhle věci, jako nejsme zvyklí na tyhle věci, že jo. Ve střední Evropě, že jo. No a ten chlápek opravdu zase prostě vyleje to mlíko do toho kanálu, ne, prostě, no tak jako to, co se to děje, že jo, prostě. Přijde druhá prodavačka ze skladu a říká, co je ti, jsi celá bledá. A on říká, už druhý den tady přišel chlápek, koupil si litr vína, vyšel před krám a tam to vylil do kanálu. No a ta prodavačka říká, ta druhá říká, no tak počkej, no tak to je fakt hodně divný, že jo, ale no tak až přijde zítra, že jo, tak se ho prostě zeptáš, proč to mlíko do toho kanálu leje, že jo, prostě. No a ten chlápek už nepřišel, no. A zase ticho, ne? Ano, Ivane, pospíšile, já vím. Tak dobrá, a protože je tady Alžběta Luňáčková, tak já teda přečtu ten, ono to nebude dlouho trvat, ten fiktivní životopis středověkej, že jo. Jo, on je vlastně středověký, protože je tam zmíněný i český král
kopuletý král Jiřík, takže 15. století, že jo? Ano, ano. Musím to najít. Text je dlouhej. Text je dlouhej, školnická pitomost. Co to tady vidím? Hordy přátel, hordy nepřátel, mozek, ježko, oči, kde to... Moje texty jsou bohužel příliš intelektuální, takže já budu až do konce života strašně chudej člověk, že jo, prostě já si na tom zakládám. Stělesněný omyl. Moment, už se blížíme. Doktor Settembrini, ano, takže ten tam patří, ano. Jo. Tak, nemáte někdo Braille na čtení plus jedničku, abych to dobře viděl? Plus jedničku nemáte? Ivane, prosím tě. No, říkám plus jedničku, ne? Tak vy znáte se v optice, ne? Prostě tak... Já to zkusím. To jsou Ivankovo brýličky. Přátelé, to je tak strašně krásné. Jo, to by bylo dobrý. Není to úplně ideál samozřejmě, ale... Takže samozřejmě budu různě se překecávat, ne, a tak dál. Vy jste platili nějaký vstupný? Neplatili? No, tak si nemáte na co stěžovat. Jo, životopis, dvojtečka, už je to tady. Je to samozřejmě naprostá fikce a... No, a protože jsem strašně nervózní, jako vždycky, a zejména když je tady Alžběta Luňáčko, tak já budu žvejkat tabák. Už se nesmí kouřit už dneska, tyhle, někde to je příšerný. V Turecku se smí ještě kouřit. Tak jo. Ale tak vy mě slyšíte celku dobře a v podstatě nepotřebuji ten mikrofon, že jo. Ježiš, to je hnusný, to je žlika tabák, že jo. No to je fakt hnus. No dobře, tak kostka cukru. Životopis, ano. Tak pozor. A opravdu je to 15. století teda, jako jo. Životopis. Světlo světa jsem spatřil v noci na svatých Akursia, Triveria a Honoráta biskupa léta páně 1409 na hradě Vykštejně ve chvíli, kdy král sousedního království, čili asi Václav IV., ne? Nacvičoval ukazovákem v blitkách na politém hodovním stole podpis listin zaručujících trvalý rozvrat státu. Mému nadmíru nezaslouženému šťastnému životu v bídě předcházelo ještě šťastnější, vypjatě požehnané dětství. Oba mý rodiče vyšli ze solidních grinderských poměrů a ještě čert sere vždycky na tu větší hromadu, statky naší rodiny se sami od sebe rozhojňovaly.
samotný hrad Vikštejn s příslušnými vesnicemi Klokočovem, Lhotkou u Vítkova, Čermnou, Radkovském, Krkošicemi a no tady je nějaký to polský jméno, že jo, prostě ty je přečtu. Přešel do portfolia nemovitosti naší rodiny nádherným pamětihodným podvodem, o němž ovšem placení kronikáři rádi pomlčeli. Otec říkal, že nejvíc ze všeho škodí majetku činorodé úsilí a jeho zmnožení. Měl ve zvyku naopak doslova prospat zimu, aby se na jaře zívaje zašel přeptat svých četných šafářů, kolik zlatých telat za jeho nepřítomnosti dorostlo a se otelilo. Přetékající hrnce a napružené šrajtofle se líbí Bohu, říkal. Jinak si náš úspěch neumí vysvětlit. Takový usoužený, usmolný žebrák si například koupí za poslední groš stírací los a odchází s dlouhým nosem mezi očima pro pláč. Zatímco milionář si jen tak od cesty lhostejně vsadí a odnáší si další milion, případně milionový dluh, což je v zásadě totéž. Malé dluhy člověka umoří k smrti, poučoval mě otec. Zatímco čím neslýchanější je dlužná částka urozeného dlužníka, tím vyšší je prestiž, jejíž výsady zdravě sebevědomí odvážlivě zužívá. Byl jsem talentované vzorné dítě, ovšem podle toho nejhoršího vzoru. Ustrašení devotní preceptoři mne na přání rodičů vedli od útlého věku k lenosti, zlomyslnosti a lakomství. A já se vždy poctivě snažil své učitele nesklamat a při svém nadání rozvíjel jejich opatrné návody a poučky k netušené dokonalosti. Že o mých četných, vždy inovativních, kreativních hříších a zločinech smýšleli oba rodiče schovývavě a s oprávněnou pýchou, svědčí fakt, že mi záhy na prahu dospělosti všechny své miliony, všechny své milionové dluhy s láskou odkázali. Moji skvělí rodiče vždy a za všech chatrných papírových mírových časů moudře větřili blízkost válečného stavu, pročež se zbavovali s lehkým srdcem, čeho mohli, a zadlužovali, kde se dalo, tudíž mé dědictví bylo v skutku pohádkové. Z knih, jež měly zásadní vliv na můj světonázorový vývoj, jmenujme namátkou Izidorovy etymologie, báječnou knihu omylů. V jejímž kritickém vydání jsou komentáře sumarizující autorovy přehmaty dvakrát objemnější než původní text. Dále to byly Dickensovy Nadějné vyhlídky a Balzakovy Ztracené naděje, z čehož je patrné, že už tehdy jsem instinktivně lpěl na vyváženosti pohledu. Divadelní a filmové umění pochopitelně celý život odmítám, jako každý muž dbalí své cti. Snesu na nejvýš youtubery, kteří pro pár dolarů nazí skáčou do kaktusů, případně jsou ochotni vypít na kameru pěnu do koupele. A hudba? K hudbě cítím vyhroceně politický odpor, jak mi to vštípil jeden z mých domácích učitelů, dottore Settembrini, z vlasti uprchlý, po Evropě vagující otcovrah, syn paduánského flašinetáře,
který často zaujatě tvrdil, že hudba je nebezpečná proto, že svádí k tomu, abychom se uklidnili. Na otce a matku vzpomínám vždy jen s hřejivým dojetím. Na Eldorado našich dlužných milionů, ano. Na to vzpomínám, ano. Na Eldorado našich dlužných milionů. V těch časech byly totiž přednosti a výsady tohoto druhu bohatství nepopiratelné. V případě, že se člověk zadlužil vůči jednotlivci nebo instituci zanedbatelnou částkou, dokonce života nad ním visela hrozba vyvlastnění, internace a baštonády, zatímco milionového dlužníka, který byl prokazatelně schopen a ochoten zadlužit se kdykoliv ještě víc, takového profesionála si kartely věřitelů všemožně hýčkali, dary a přízní zahrnovali a vůbec všechno, všechno. V dětství jsem býval okouzlen způsobem, jakým si otec a matka ve společnosti menších dlužníků a věřitelů vedou. Mým zvídavým očím nemohlo uniknout, jak se před nimi věřitelé poníženě lámou v pase, jak si je všemožně předcházejí, zvou na knížecí hostiny, kde prý nesmějí chybět, jak pro ně posílají vlastní vozy, luxusní, nablýskané volské potahy, no je to 15. století, že? Nablýskané volské potahy. Produkty našich dávno zastavených lén šly za těchto okolností přirozeně na dračku, ani jsme museli hnout prstem. Časem jsme nejednoho věřitele, který kvůli naší insolvenci sám upadl do fiskálních nesnází, drželi pouhou vahou autority vlastní insolvence, vlastní nedozírné hospodářské katastrofy nad vodou i nad propastí. Krásné dětství. Škoda, že nic z toho není pravda. Pak konečně přišla dlouho odkládaná válka, v níž šlo papírově o jakési bohoslužebné univerzálie, jako prý vždycky, ale nám se ta válka jevila jednoduše jako válka občanská, která se, jak známo, od válek kapitálu odlišuje jen tím, že se v ní místo bratranců pobíjejí bratři. Svou světlou stránku takovýto bratrovražedný zápas naopak prokazuje tím, že po sobě nezanechává houfy sirotků, nýbrž synovců a neteřinek. Válka naší idylu nerozbila, ale rodinu rozdělila přec. Otec zanechal charity, prodal s nenapodobitelnou lstivostí ještě jednou všechny dávno prodané nemovitosti, včetně Wittgensteina, a odešel, řekněme, do Polska, patrně konečně umřít. Matka, bývalá kněžna bosenská, skočila do řeky, přeplavala ji a žije pravděpodobně dodnes. Mně, svého jediného syna, zanechali rodiče v péči strýce, opavského knížete Přemka, nenapravitelného poctivce, o jehož nezajímavém, nezadluženém způsobu života nemám, co bych řekl. Měl na mě dobrý vliv v tom smyslu, že mi zprostředkoval hned několik perspektivních sňatků, ze kterých však z důvodů, které vás určitě zajímají a proto si je nechávám pro sebe, sešlo. Míjela léta, válečná léta.
Seděli jsme, jak s oblibou píší historiografové, seděli jsme na strýcově tvrzi, později vyhořelé, opuštěné a nakonec adaptované na terénní náznaky hradu pobořeného v polovině 15. století, kam už dnes dochází výhradně venkovská mládež víc chlastat než mrdat. Taky se zde sporadicky vyskytují mlčenliví muži z detektory kovů, kteří sní o tom, jak neoznámí nález takzvaného přemeckého pokladu, ale neoznámí leda hovno, neboť tento poklad jsem si v inkriminované polovině 15. století odvezl já. V této tvrzi jsme tedy se strýcem celá léta opravdu seděli, protože ve válkou vylidněném kraji nebylo do čeho píchnout. Hrady a tvrze jsem nikdy neměl v lásce, s výjimkou Wittgensteina, jenž mi učaroval a kam jsem si po strýcově hanebně přirozené smrti s falešným jmenováním Purkrabím v kapse přesedl. Abych se zbavil pravého Purkrabího, jakého si Budivoje, obvinil jsem ho veřejně z antisemitismu a to byl jeho konec. Válka skončila, aby mohla pokračovat. Poměry v opavském knížectví se teoreticky konsolidovaly. Sousední země měla opět svých hned několik ovratký trůn zápasících králů. Stát ovšem může mít relativně zdravou hlavu, tím ale není zdaleka zaručeno zdraví ostatních údů, zejména jater. Kraj kolem mého Wittgensteina byl takovými játry. Polnosti ladem, vsi pusté, kláštery vypálené, kostely posprejované kosočtverečnými znameními. Cena provazů po oběšencích klesla na historické minimum. Nezaměstnanost žoldnéřů naopak nezadržitelně rostla, tlupy arkebuzírů a jiné prožluklé holoty těkaly zemí a ze zoufalství vyzbrojeni velkými kleštěmi, takzvanými papoušky, rabovali trafostanice. V odůvodněných obavách jsem v Opavě najal bezprizornou partu landsknechtů, kteří se zdáli být dosud při síle a v jejich čele stál jakýsi taký setník, bývalý toaletář komendy řádu německých rytířů. Jemuž jsem i hned při podpisu smlouvy ruče prodal falešný baronský titul. Zkraťme to. Opevnili jsme se na Wittgensteině opravdu důkladně, neprodyšně. Léto toho roku i roku následujícího bylo mimořádně horké, suché, veselé a hladové. Nedalo se nic dělat. Týdny míjely, knechti vymýšleli nadávky. Pustli jsme. Knechtu ubývalo, nadávek přibývalo. Jednoho dne jsem baronovi z dlouhé chvíle prodal i Wittgenstein jako takový. Bylo mi to jedno. V mrtvém kraji, udříznutí od světa hradbami, neměli jsme tušení, co se děje. Obklíčení podle všech pravidel až na to, že široko daleko nebylo živé duše. Vyslali jsme jízdního kurýra s dotazem na zemské úřady ve městě v naději, že město ještě stojí, že existuje. Po kurýrovi se slehla zem.
Vyslali jsme druhého emisara. Stejná hra. Byli bychom bývali vyslali třetího, ale došli koně. S pěším poslem jsme slavili úspěch alespoň v tom smyslu, že se vrátil. Proniknul ovšem sotva k potoku, kde zešílel. Milosrdně jsme nebožáka zatloukli do sudu. Hrad Wickstein plul nad rozpáleným, vylidněným krajem dál jako archa všech druhů smradu. Od každého po páru. Nechápal jsem, jak je možné, že mne takzvaní domácí lidé, ta vesměs prasečí, nesrozumitelná a krvesmilná chamrať, dosud poslouchá na slovo. Přitom je to prosté, říkal jsem si, nemají kam jít. Wickstein není jejich svět. Wickstein je svět. Rovněž baron a jeho knechti dál bez odmluvy plnili mé rozkazy, ačkoliv jsem z nudy, čili sebevražedné zvědavosti, pracoval na tom, aby byli co nejpodivínštější. Vůbec jsme museli být pro sebe navzájem dost neprůhledná chasa. Několik knechtů se v záchvatu zdravého rozumu pokusilo z hradu uniknout. Všichni tito zběhové se vrátili, aby z vlastní vůle adaptovali jeden z prázdných sklepů na vězení, do něhož se pak s patrnou úlevou natrvalo uzamkli. Ve vzduchu byl konečně cítit podzim, když jsme s baronem stáli pod lipou u hradební zdi nad srázem, v místech, ještě jednou tu větu. Ve vzduchu byl konečně cítit podzim, když jsme s baronem stáli pod lipou u hradební zdi nad srázem, v místech, kde za nějakých 500 let bude jednoho slunečného letního dne Veronika Motůzová přednášet vzdělanému publiku své skvělé verše, načež nastoupí Alžběta Luňáčková a Daniel Hradecký, aby totéž publikum svedli na scestí svými redundantními brindy. Baron se náhle zasmál a něco mi řekl. Pochopil jsem, že se blíží konec. Večer jsem zašel do čeledníku, abych pokročil v bilanci. Po všechný pohled stačil. Tady pochopitelně kritický nedostatek všeho řádil zcela nespoutaně. Přivítal mě puch a tupé tváře vysílených, ostýchavě umírajících lidí. Nechal jsem přebudovat na žalář i poslední ze sklepů a dobrovolně se do něj sám uvrhnul. Mé další osudy mi nejsou známy. Heulen, eulen, hoch im Turm. Čili víři, víři ve věži. Že? V roce 1464 celý ten letitý opavsko-knížecí fiskální podvod zakoupil pro svého synáčka Viktorína kopuletý král Jiřík, ale o této historii jsem se dočetl až v jedné zapomenuté monografii tady v Blázinci. Případné dotazy zodpovím najednou během diskuze, která bude následovat po krátké přestávce. Já děkuji Danovi a my přeskočíme krátkou přestávku
a přikročíme už k tomu, co jsme tady slibovali, že teda tu knížku, z které Dan četl v té předchozí části Přibližování dřeva, tak nějak uvedeme oficiálně do života. Takže já poprosím svého kolegu z nakladatelství Perplex Martina Kubíka, poprosím z knihovny Václava Havla Zuzanu Barincovou, aby přišla sem k nám. Děkujeme, že tady můžeme dneska být. Dané, díky, že jsi dneska dorazil a četl. Tak. Co to je? Někdo nám jedno vybral. Víno? To bylo na cestě. Hele, abstinující alkoholik pije víno. Takže, Dané, ať se knížce daří a hodně tvůrčího zdaru. Já ti děkuju. Mimochodem, ta knížka, to je dílo tady Dana... To jsem se napsal já samozřejmě, že? To napsal on. Takže díky moc, ať se vám, pokud si tu knížku třeba přečtete, tak ať se vám líbí tak, jak se líbí nám, a ještě jednou díky, že jste přišli a že tady jsme mohli s váma dneska s váma být, takže děkujeme a Dané, ať se daří. Každý potom zasně doma, co to vidět.